Neziskovky. Je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že je tady pořad Neziskovky. Se mnou ve studiu dneska sedí pan ředitel hospicu Vysočina. Pan ředitel se jmenuje Petr Hladík a já ho tímto ve studiu vítám. Hezký večer. Dobrý večer. Na úvod se zeptáme, přijel jste k nám z Vysočiny, jaká byla cesta po D1, moje obligátní otázka. Cesta byla hezká, jel jsem za západem slunce, takže byl to krásný pohled. Tak to jsem ráda. Pane řediteli, ve zkratce představte nám váš hospic. Vy jste domácí hospic, to znamená, že dojíždíte za klienty domů. Tak jenom ve stručnosti, kdy jste vznikli, proč jste vznikli, jak jste vznikli, jestli to bylo těžké pro vás vlastně zařídit domácí hospic, protože těch v České republice moc není. Já nevím, jestli budu úplně schopen povyprávět o těch důvodech a začátcích, protože do domácího hospice Vysočina jsem nastoupil před rokem. Nicméně domácí hospic Vysočina je v provozu, příští rok už to bude 20 let a vznikl z takové občanské iniciativy díky partě skvělých lidí, nadšenců, kteří se chtěli starat o lidi, kteří umírají doma, a vlastně podporovat i jejich rodiny, rodinné příslušníky. Takže v té době před těmi 20 lety to opravdu těch domácích hospiců možná bylo to byly jednotky. Myslím si, že v té době nebyl zde v České republice ani lůžkový hospic, takže to byla ta doba kolem roku 2000, kdy to všechno začalo teprve vznikat. Nicméně postupně v průběhu let hospice vznikaly, ať už kamenné nebo lůžkové tedy a domácí hospice. A řekl bych, že v posledních zhruba 3 letech tento obor začíná nabírat na nějaké dynamice díky tomu, díky těm skoro 20 letům, kdy se o tom tématu začíná mluvit, tak bych řekl, že se to dostává postupně do povědomí lidí a práce domácího hospice už není něčím neznámým. Takže tou naší hlavní činností je pomáhat rodinným příslušníkům, kteří se doma chtějí postarat o svého nejbližšího, který je na konci svého života. A ta naše podpora je takzvaně multidisciplinární, protože my se nestaráme jenom o tu zdravotní část, to znamená zajistit to, aby měl pacient dostupného lékaře, dostupnou zdravotní sestru, ale aby měl dostupného i pečovatele, aby měl dostupného sociálního pracovníka, psychosociálního pracovníka, duchovního. Zkrátka naším cílem je poskytovat takzvanou tu multidisciplinární péči, podporovat tu rodinu vlastně několika způsoby, nejenom po té lékařské stránce. Vy jste říkal, že jste ve funkci rok, ve funkci ředitele hospice. Můžu se vás zeptat, jak těžká je pro vás tahle práce? Protože přece jenom nevím, co jste dělal předtím, ale tahle práce asi není úplně legrace. Je pravda, že když jsem do domácího hospice nastupoval, tak se mě řada mých známých ptala na to, proč tam jdu. Mnozí se i podivovali nad tím, právě protože každý si to hned spojí s tím tématem umírání a smrti. Ale já musím říct, že v tom hospici jsem poměrně brzy poznal, že je to hodně živý organismus a že tou hlavní starostí není ta smrt, ke které to samozřejmě všechno směřuje. Nicméně je tam právě starost o ten kvalitní život. My chceme, aby člověk, který umírá, umíral v klidném prostředí s podporou právě svých rodinných příslušníků. A to si myslím, že i ty lidi potom naplňuje takovou tou radostí z toho života, že opravdu pomůžou lidem v té svízelné životní situaci, pomůžou těm rodinným příslušníkům. Takže to téma té smrti tam samozřejmě je, ale řekl bych, že tím hlavním, co pro nás zůstává, je ten dobrý život. Pojďme přímo k vašemu konkrétnímu hospicu. Vy dojíždíte domů za klienty. Jak těžké je vlastně se do té péče dostat pro toho klienta umírajícího? Protože předpokládám, že na Vysočině je ten zájem poměrně vysoký. Jaké máte kritéria pro to, aby se vlastně dostal do toho programu hospicové péče?
To je záležitost, která vychází ze standardu mobilní specializované paliativní péče, které teď aktuálně vydala Česká společnost paliativní medicíny ve spolupráci s Fórem mobilních hospiců. A řídíme se i doporučením věstníku ministerstva zdravotnictví. Zkrátka to, aby se člověk do té péče dostal, tak v podstatě znamená hlavně to, že v takzvaně v terminálním stádiu, že ta jeho doba dožití se odhaduje v řádu týdnů, možná měsíců. Po té zdravotní stránce samozřejmě existují škály, podle kterých se dá zjistit, dá lékaři vlastně ohodnotí zhruba v jaké fázi se ten umírající člověk nachází. Nicméně nemělo by se to asi zúžovat jenom na to, že se jedná o péči úplně v posledních dnech života. Samozřejmě čím dřív se dostane podpory a péče nejenom tomu umírajícímu, ale i té rodině, tak samozřejmě ta rodina má větší prostor a my máme i větší prostor na to s ní pracovat, tak aby se s tím tématem, aby ho přijali, aby se s ním vyrovnali, aby jsme s nimi pracovali a aby vlastně ty poslední dny života byly pokud možno opravdu naplněny tím dobrým životem. Aby to nebylo opravdu jenom opravdu pár posledních dnech, ale aby to období zkrátka mohlo být delší. A samozřejmě těch zájemců o to je asi relativně hodně, nicméně myslím si, že dnes už nejenom na Vysočině, ale v rámci celé republiky ta síť domácích hospiců je poměrně dobře rozvinutá, na řadě místo navazuje i na lůžkové hospice, spolupracujeme i s nemocnicemi, takže pokud někdo má zájem o to postarat se o toho svého nejbližšího v domácím prostředí, tak tu možnost má. A tam to zdůrazňuji, postarat se o svého bližního v domácím prostředí znamená, že jedním, vlastně to je taková podmínka pro přijetí do té domácí péče je, že s tím umírajícím člověkem bude ten rodinný příslušník, protože bez toho tu péči poskytovat nelze. My jsme dostupní 24 hodin, 7 dní v týdnu, nicméně ten, kdo s tím člověkem vlastně je v neustálém kontaktu, je právě ten rodinný příslušník. Takže to je takové to hlavní kritérium, mít v rodině někoho, kdo dokáže zajistit, aby ten člověk nebyl doma sám. Děkuju. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky. Se mnou ve studiu sedí pan Petr Hladík, ředitel hospicu Vysočina. Teď si pustíme písničku a v další části si budeme povídat o další činnosti hospicu Vysočina. Poslouchejte s námi. Neziskovky. Pondělí krátce před 8:45 a vy posloucháte pravidelný pořad Neziskovky. Se mnou ve studiu sedí pan Petr Hladík, ředitel v hospicu Vysočina. Hezký večer ještě jednou, pane řediteli. Hezký večer. Pojďme nejdřív na téma, které je poměrně složité. Nicméně myslím si, že ve společnosti se pořád o smrti málo mluví. Je to takzvané tabu. Jak se na to díváte vy jako vlastně ředitel hospicu? Myslíte si, že se o smrti mluví dostatečně ve společnosti? Je pravda, že o smrti nerad někdo mluví, neradi si přiznáváme, že smrt nevyhnutelně patří k našim životům. Já si to vždycky snažím tak nějak připodobnit k narození. To jsou takové ty dvě hraniční události, kdy je narození, pak je život a na závěru je smrt. A my samozřejmě to narození prožíváme s nějakou radostí, prožíváme ho v okruhu svých nejbližších. Smrt nelze prožívat s radostí, nicméně prožívat ji v okruhu svých nejbližších možné je. A to je právě jedna z věcí, o kterou my se snažíme.
Asi taková pro nás nejdůležitější je hledat cesty k tomu, abychom na veřejnosti to téma, a teď neříkám jenom umírání, ale té hospicové péče dokázali otevřít, protože, jak jsem zmiňoval, ono to opravdu nemusí být jenom o těch posledních dnech, ale můžou to být třeba i týdny, můžou to být i měsíce, kdy my do těch rodin opravdu můžeme přinést jednak kvalitní péči, ale zároveň i v těch rodinách se dost často napravují staré křivdy. Ti lidi si odpouští, najednou zjistíte, že v té rodině se spolu dokáží bavit dva příbuzní, kteří se spolu léta nemluvili, protože zkrátka využijí ten čas k tomu, aby si uspořádali ty rodinné vztahy. Jak konkrétně ta hospicová péče u vás probíhá? Jak často dochází lékaři, asistentky? Jak často dochází k těm nemocným? My máme tedy ten tým složený z lékařů, ze zdravotních sester, jak už jsem zmiňoval, ze sociálních pracovníků, z psychologa. Tady ten multidisciplinární tým by měl být k dispozici těm rodinám 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. To znamená, když to vezmu, abych to přiblížil zjednodušeně, toho člověka my přijmeme k nám do péče, lékař ho napíše zdravotní zprávu, nastavíme tam nějaký způsob léčby a návštěv, rodina dostane pohotovostní telefonní číslo. Je to v podstatě jako když ležíte v nemocnici a máte za hlavou tlačítko, kterým si přivoláte zdravotní sestru, tak podobně to funguje u nás, že máte v rodině pohotovostní telefonní číslo. My máme ty sestry, které drží vlastně tu nepřetržitou pohotovost a oni na zavolání zhruba do 30 minut jsou schopní přijet. Dost často ale využívají rodiny toho, že mají právě tu poradu po telefonu, protože opravdu tam nejsme schopni být jako třeba rychlá záchranná služba do nějakého krátkého času. Takže dost často se řeší některé věci po telefonu. Ale takže ta pohotovostní dostupnost, která je v podstatě nepřetržitá. Takže kdykoliv ta rodina má možnost na to telefonní číslo zavolat a přijet. Jinak samozřejmě v těch rodinách probíhají pravidelné návštěvy lékaře. Jednou za den tam musí být kontakt lékaře či zdravotníka, aby jsme vyhodnotili ten stav v té rodině. Pak podle potřeby tam samozřejmě dojíždí i sociální pracovník a někdy tam dojíždí i ta psychosociální podpora, to znamená buď to psycholog anebo duchovní. To samozřejmě záleží potom na potřebách té rodiny. Každý to má prostě, někdo se s tou situací dokáže srovnat, někdo se s tím nesrovná vůbec, někdo se s tím srovná v průběhu. To je opravdu jako velmi, velmi rozdílné. Takže my se snažíme tu podporu tam zkrátka mít nepřetržitě po celou dobu té naší služby. Když si řekne hospic, tak já si představím nějakou instituci, je jedno, jestli je to mobilní hospic nebo barák, tak představím si instituci, která patří pod církev. Je to pravda? Je hospic vlastně, já si představím sestřičky, řádový sestřičky, jak se starají o ty umírající. Úplně nevím, jestli to není přežitek, jestli to není nějaký zažitý stereotyp. Jak to vlastně je s náboženstvím a s hospicama? Jsou hospice, ať už lůžkové nebo domácí, které třeba patří například pod Charitu České republiky, což jsou v podstatě církevní organizace. Pak je spousta hospiců, které vznikly právě z občanských iniciativ. Jedním z nich je například i domácí hospic Vysočina, který, když to řeknu, má svých 5 zakladatelů, což je 5 fyzických osob a dalo by se říci, že není navázán úplně napřímo na nějakou církev. Nicméně jsou lidi různých vyznání, jsou lidi bez vyznání, to všechno se snažíme právě v té péči tolerovat, ale vím třeba i od kolegů, kteří jsou v hospicích, které jsou zřizovány Charitou,
že ti lidi jsou tam třeba i nevěřící. Tam podle mě to asi není žádný hospic, který by rozlišoval ty lidi, jestli jsou věřící nebo ne. Zkrátka snahou všech těch hospiců je pomoct lidem bez rozdílu. Kolik ta služba stojí tu rodinu denně? Je to rozdílné. Já když budu mluvit třeba konkrétně u našeho hospicu, tak my máme vlastně to, co poplatky, které vybíráme u rodin, tak jsou za ty sociální služby, to znamená za různé odlehčovací služby, za koupání. Přesně tak, jak je to vymezeno v zákonu o sociálních službách. A teď vlastně v posledních 2-3 letech se ta domácí hospicová péče dostává pod úhrady pojišťoven, takže ti lidi, pokud splňují ta kritéria, což oškáluje právě ten lékař při tom přijetí, tak je dokážeme zařadit pod úhradu od pojišťoven a pojišťovna nám vlastně hradí tu zdravotní péči. Musím tedy říct ale, že ty úhrady v současné době úplně nepokrývají celé ty náklady. My máme od pojišťoven průměrně za jeden den na jednoho pacienta částku 1100 až 1400 korun a ty naše náklady se pohybují kolem 2400, takže pořád je tam ta tisícovka, kterou my potom dofinancováváme z jiných zdrojů. Ale není to tak, že bychom tu tisícovku chtěli od toho, od té rodiny. Takže tam se právě snažíme díky fundraisingovým aktivitám, díky dotacím třeba od kraje Vysočina, dotacím z ministerstva dofinancovat tady ten výpadek. My jsme měli mít finance až ve třetí části, ale když už jste na to navázal, budeme se o tom bavit teď. Jak to zvládáte ufinancovat? Je to samozřejmě hodně náročné, hlavně tedy na konci roku člověk na konci roku s napětím sleduje, jestli to vyjde. To, jestli se ten rozpočet daří naplnit, musíme sledovat samozřejmě už od začátku. A musím říct, že s tím, jak jednak roste počet péčí, tak samozřejmě musíme zvyšovat i kapacitu personálu a tím nám samozřejmě rostou i náklady. Takže u nás zhruba 20% těch příjmů tvoří příjmy od dárců, ať už to jsou nadace, obce, velké firmy, ale i drobní dárci. Takže to je 20%, které si musíme sehnat sami, jinak ten zbytek by měl být vlastně pokrytý právě z příjmů od pojišťoven a z dotací od kraje. Dobře, pojďme, co se týče vašich akcí. Vy máte běh pro váš hospic, o co se jedná? A jestli byste nám mohl říct, jak byly úspěšné uplynulé ročníky? Běh pro hospic, to je akce, kterou pořádáme v letošním roce, budeme pořádat už po třetí. Bude to 8. června ve Velkém Meziříčí. Ty předchozí 2 ročníky byly také ve Velkém Meziříčí. Vždycky se snažíme ten konkrétní běh, ten konkrétní ročník zaměřit na nějakou akci. Ten první ročník byl zaměřen na nákup zvedáků, právě proto, když potřebujeme třeba umít někoho, tak těžšího, tak aby jsme měli zvedák. Ten loňský ročník jsme věnovali, nebo výtěžek jsme věnovali na nákup nového auta. Nikdy se nám nepodařilo úplně získat tu částku celou, ale významnou část, ten výtěžek z toho loňského běhu byl kolem nějakých 140-150 tisíc. V letošním roce ještě přemýšlíme, jakým způsobem ten výtěžek využijeme, ale s největší pravděpodobností, protože bychom rádi začali poskytovat paliativní péči i dětským pacientům, protože v loňském roce se náš personál, zdravotní sestry, sociální pracovníci i lékaři na to připravovali poměrně intenzivně, takže v letošním roce bychom chtěli poskytovat na Vysočině i paliativní péči dětským pacientům. Takže to bude asi nejpravděpodobnější cíl toho letošního běhu. Co pro vás bylo během toho roku, co pracujete v hospicu Vysočina, co pro vás bylo asi nejtěžší? Tak já teď možná řeknu něco, co
nebude úplně souzně s tím tématem. Nejtěžší pro mě bylo v loňském roce, kdy já jsem nastoupil 1. dubna, tak 21. dubna jsem odešel na téměř 10denní pouť na Říp, kdy jsem šel od nás z Nového Města na Říp celých 300 kilometrů. A šel jsem právě proto, abych získal peníze na auto pro domácí hospic Vysočina. A nejtěžší to bylo právě v tom, že když jsem nastoupil a viděl jsem, co všechno je potřeba v hospici udělat, tak jsem vyrazil na tu pouť. Čili jsem se, nechci říct zbaběle, ale zbalil jsem se a odešel jsem. Ale nakonec jsem to vyhodnotil, že jsem udělal dobře. Jednak se podařilo minimálně polovinu peněz na auto získat díky té akci. A zároveň si myslím, že to taky přitáhlo docela hodně lidí k tomu tématu umírání, byť nepřímo. Ta pouť nebyla o smrti, nebyla o umírání, ale byla o hospici. Byla o tom, co všechno se tam děje a co všechno je s tím spojeno a co všechno je tam potřeba. Takže to mělo takový jako dvojí efekt. Ale na začátku jsem byl taky trošku jako v rozpacích, jestli si to můžu dovolit po 3 týdnech ve funkci ředitele odejít na pouť. Tak to jste teda dobrý. Pane řediteli, zeptám se, kolik má váš mobilní hospic zaměstnanců domácí hospic? My máme v letošním roce, protože jsme přibírali zdravotní sestry lékaře, tak máme celkem 23 kmenových zaměstnanců na hlavní pracovní poměr, plus k tomu máme dalších zhruba 20 externích spolupracovníků, což jsou převážně zdravotní sestry a lékaři. Takže je to kolem 45 do 50 lidí je zaměstnaných v domácím hospici Vysočina. A je těžké, protože vy jste říkal, že vlastně vaše služba funguje 7 dní v týdnu 24 hodin denně. Zvládáte pokrýt ty služby, vlastně ty 24-hodinové služby? Zvládáme. Jo, to je právě ta jedna z podmínek pro to, abychom tu péči mohli poskytovat i v režimu úhrady pod pojišťovnou, že opravdu my garantujeme, že jsme schopni to personálně zabezpečit. A právě proto toho personálu musí být relativně víc, protože samozřejmě musíte počítat s dovolenýma, s tím, že vám někdo onemocní, s tím, že někdo třeba i odejde, otěhotní a tak dále. Takže to jsou věci, se kterými si musí počítat a proto i ta kapacita toho personálu je. Oni jsou dokonce stanoveny minimální personální požadavky na to a ty my v tuhle chvíli mírně překračujeme. Takže zatím to držíme. Já jsem se na vašich stránkách dočetla, že vy poskytujete i takzvaný rodinný pokoj na oddělení v nemocnici Nové Město na Moravě. Mm-hmm. O co se jedná? To je taková aktivita, která vznikla, tuším, v roce 2012 díky právě domácímu hospici Vysočina, nemocnici Nové Město na Moravě a kraji Vysočina, kdy se podařilo právě v tom lůžkovém zařízení, které patří kraji Vysočina, jeho zřizovatelem je kraj Vysočina, podařilo vyčlenit 2 pokoje, kde vlastně ti klienti, kteří to nemůžou, nebo z nějakých důvodů zkrátka nemůžou si vzít toho svého nejbližšího domu, tak mají vlastně možnost s ním být v nemocnici. Ten pokoj vypadá, takže je tam lůžko, kde je ten nemocný. Nemocnice mu tam zajišťuje tu zdravotní službu, my tam zajišťujeme tu sociální podporu, tu psychosociální podporu a v tom pokoji, který je zařízený v podstatě jako takový malý byt, tak má možnost přespávat i ten rodinný příslušník. Takže on tam není právě vyžadovaná ta nepřetržitá přítomnost toho rodinného příslušníka, protože tu službu další tam zajišťuje ten nemocniční personál. Takže vzhledem k tomu, že v kraji Vysočina v tuhle chvíli není žádný lůžkový hospic, tak si myslím, že to je taková alternativa pro lidi, kteří by třeba chtěli mít toho svého blízkého doma a zatím ještě nemohou a ta nemocnice jim to umožní. Takže je to taková, nechci to říkat úplně jako naplno, že by to byl poloviční lůžkový hospic, ale je to jakási alternativa k tomu. To je skvělý, moc děkuju. Pane řediteli, mě to hrozně mrzí, ale čas je neúprosný, už je 8:30 a to jsme vynechali jednu písničku. Ptám se každého svého hosta, je něco, co jste, na co jsem se nezeptala a co byste chtěl říct ve vysílání? Já úplně teď nevím,
Trošku jste mě zaskočila, na co jste se zapomněla zeptat. Co já bych zmínil, možná jsem už to tady řekl. Já jednak jsem moc rád za tu příležitost tady o té naší práci mluvit a byl bych rád, abychom se tomu tématu úplně nevyhýbali, abychom vnímali, nemusíme být úplně pozorní při tom, když někdo představuje hospic nebo práci domácího hospice, ale abychom vnímali, že nějaká taková to služba u nás existuje a v okamžiku, kdy kdokoliv z nás bude potřebovat, tak ví, že se může obrátit v podstatě po celé republice na síť domácích hospiců a najde tam někoho, kdo mu pomůže zvládnout tuhle složitou situaci. Pane řediteli, děkuju za závěrečné slovo. Doufám, že nejste v našem pořadu neziskovky naposledy. Přeju vám šťastnou cestu domů a snad se třeba někdy zase uslyšíme. Děkuju a hezký večer. Milí posluchači, příští týden přijdou kamarádi ze Stochova. To je parta lidí, která pořádá spoustu volnočasových aktivit pro děti, ale i pro dospělé. A více se dozvíte, když si nás příští pondělí ve 20 hodin opět naladíte na Rádiu Aplaus. Teď už ale dobrou noc. Neziskovky.